Další z vad, který se můžou zhusta objevit, je tahle vada. Úmyslně to natáčíme na Excellentu, protože Excellent je na to mnohem víc háklivý vzhledem k té svojí druhové skladbě. Tohle je zapaření toho koberce. K tomu zapaření došlo před týdnem. Tady to zapaření, když to vypadá tak, jak to vypadá, tak není zase až tak masivní, ty rostliny se z toho bez problémů dostanou. A už i v drobnosti, v detailu to tam je vidět. Už se to dokážu zachytit na kameru. Ale vlastně ty rostliny už začínají pomaličku obnovovat a regenerovat a to je to jenom týden vlastně od té dané události. Pravda je, že prošla vydatná zálivka a jsou v ní deště a to tomu výrazně pomáhá. Tak co by se ale vůbec nemělo stát, to je tady ten případ. A tady ten koberec je velice pravděpodobně asi na odpis, nebo možná se zvetí, ale bude mu to trvat třeba měsíc. To je něco, na co byste si vždycky měli dávat pozor a to je to finální stádium, kam se nechcete dostat a proto vždycky varujeme, že ty koberce je potřeba zpracovat co nejdřív. Jo. Jinak rozdíl mezi tady těma dvouma roličkama není v čase rozložení u nás, ale v umístění na paletě. Jedna byla víc nahoře, druhá byla víc veprostřed, takže tady ta, která je více zničená, to ještě více schytila. Takže pokud to budete, nebo pokud tu dodávku dostanete, nenechte se zklamat tím, že vezmete horní roličku a ono je v pořádku. Je potřeba rozebrat paletu, šáhnout do prostředka, do těch spodních, ty, které jsou tam nejvíc máčklí, ty, které mají největší šanci být poškozený. A pokud i ta spodní na paletě, ta spodní rolička je v pořádku, tak pak můžete tu vykládku nebo to rozložení ještě eventuálně pozdržet, ale pokud už na těch spodních ucítíte v rukou, že to je teplý, tak to pravděpodobně směřuje do tohle stádia a to nechcete. Takže to je další z vad na kobercích.